Vážení a milí posluchači, pěkný a příjemný středeční podvečer vám přeji ze studia Berlín Svobodného rádia. Omlouvám se za pozdější začátek dnešního pořadu. Každopádně zpráv máme víc než dost, takže hned přejdeme tedy k těm zprávám, vynechám pro tentokrát i jejich přehled. Než se dostanu ale k připraveným zprávám, tak tu mám zprávu jednu takovou speciální. Zcela určitě si pamatujete na vánoční situaci v německém Hamburku, kde jedna mateřská škola nechtěla postavit vánoční stromeček pro děti, aby to náhodou tento čin, aby náhodou neurazil děti z jiného kulturního prostředí. Tenkrát se jeden otec dítěte rozhodl ten stromeček před tu školku postavit, ozdobit ho a skončil s trestním oznámením, tedy ten případ skončil u policie. Máme tady novinku. Tentokrát se z Hamburku přesuneme do německého Frankfurtu nad Mohanem, kde začíná Ramadán. A představte si, vážení a milí posluchači, že město Frankfurt nad Mohanem vyčlenilo z peněz daňových poplatníků 100 000 euro na výzdobu, na městskou pouliční výzdobu oslav Ramadánu. To znamená na různé ty lampy, různé ty symboly muslimské a tak dále. Takže, jak je vidět, tak ta kultura se nám hodně rychle v té Evropě mění. Samozřejmě tento počin, stejně tak jako ten počin, který se stal v souvislosti s těmi mateřskými školkami nebo s tou mateřskou školou v tom Hamburku, tak vyvolal mediální rozruch. Píší o tom teďkon média, hlavně Bild si to, Bild ten to zveřejňuje a píše o tom nejvíce asi. Ale nejenom ten, rozhořčení jsou i někteří, zejména opoziční politici v Německu, a ta situace je taková, že vzhledem k tomu, co se nyní v Německu děje za poslední dny, kolik bylo napadeno dětí malejch, útoky nožem na malé děti, které šly do základní školy, dvě děti, holčička a chlapec ve věku 9 až 12 let cestou do školy byly napadeni 21-letým mužem, jak píší média, a ten je pobodal. Děcka se ještě dostala do základní školy ve velmi vážném stavu, pobodány tedy, a odtamtud je pak odvezli do nemocnice. Případů znásilnění, případů takovýchto útoků je tolik, že bychom na to potřebovali minimálně jednu vysílací hodinu na zprávy, takže já tyhle ty zprávy vynechávám, ale samozřejmě, že se to děje. Pojďme nyní k politice, protože zde máme novou eskalaci napětí mezi Německem a Ruskem. Možná jste zaznamenali zprávu již v mainstreamu. Já tady mám trošičku bližší detaily k tomu. Rusko odposlouchalo odhalující rozhovor o dodávkách raket Taurus. Aféra kolem potenciální dodávky řízených střel Taurus na Ukrajinu, provázená odmítnutím spolkového kancléře Olafa Scholze, se stává středem pozornosti mezinárodního společenství. Nedávné odhalení ruských zpravodajských služeb, že zachytili rozhovor důstojníku Bundeswehru týkající se možné dodávky těchto raket, samozřejmě napětí mezi Německem a Ruskem i nadále zvyšuje a má potenciál pro velmi dalekosáhlé důsledky. Německý kancléř Olaf Scholz, který tedy vede i sociálně demokratickou stranu Německa SPD, se snaží uklidnit situaci a slíbil rychlé vyjasnění této události. Cituji, to, co bylo zachyceno v tomto rozhovoru, je mimořádně závažné. Proto se momentálně vyšetřuje s maximální pečlivostí a naléhavostí. To prohlásil Olaf Scholz při své cestě ve Vatikánu.
Reakce ze strany Ruska byla velmi ostrá. Ministr zahraničí Sergej Lavrov označil plány Bundeswehru za ďábelské a zveřejněné záznamy označil za jasný důkaz toho, že válečná strana v Evropě je stále aktivní. Tato situace přichází v době, kdy francouzský prezident a americký ministr obrany naznačili, že strategická porážka Ruska je prioritou. Vojenská rozvědka Německa se zkratkou MAD pod vedením ministerstva obrany zahájila tedy vyšetřování, které má odhalit okolnosti a dopady odposlechu provedeného Ruskem. Záznam rozhovoru čtyř vysokých důstojníků Bundeswehru, včetně šéfa letectva Ingo Gerhardse, byl zveřejněn šéfkou Russia Today Margaritou Simonianovou, a to na komunikačním kanále Telegram. Důvodem setkání byla pravděpodobně příprava na briefing o řízených střelách Taurus pro ministra obrany Borise Pistoria. Plánovaná schůzka s německým ministrem obrany Pistoriusem měla trvat pouze 30 minut, přičemž jeden z účastníků setkání zdůraznil, že požadavek ministra na informace nebyl spojen s předjímáním nasazení Taurusu. Citát: nevidím zatím žádný spouštěcí moment. Není to tak, že by mu kancléř řekl, udělej se chytrým a rozhodnem se zítra. No a ta diskuze, kterou Rusové zachytili, tak se týkala ničivých účinků právě raket Taurus. Diskuze zaznamenaná ve zvukovém souboru se točila kolem otázky, zda by rakety Taurus byly schopny zničit most postavený Ruskem na anektovaném Krymu. Kromě toho byly jako potenciální cíle diskutovány ruské muniční sklady, což vzbudilo další obavy o možné útoky. Další z bodů se týkal schopnosti Ukrajiny provádět ostřelování bez přímého zapojení německých ozbrojených sil. Diskuze se soustředila také na množství a dobu trvání případných příprav. Jedna ze stran navrhla minimální dobu 10 týdnů pro výcvik Ukrajinců na obsluhu Taurusů. Nicméně zvukový záznam také odhalil, že na politické úrovni není dodávka požadovaných raket Kyjevem zelenou. Teda, že nemá zelenou. Důstojníci letectva se také zamýšleli nad možnými kroky v případě, že by Taurus byl nasazen na Ukrajině. Zmíněna byla Velká Británie, která již dodala ukrajinské armádě řízené střely Storm Shadow, a Francie, která dodala řízené střely Scalp. Vím, jak to dělají Britové. Mají také několik lidí na místě, Francouzi ne. To prohlásil jeden z těch účastněných právě v tom odposlechu. Britové údajně poskytovali Ukrajincům podporu i při manipulaci s Taurusem. No a Scholz, tedy německý kancléř, nechce situaci dále eskalovat. Německý kancléř Olaf Scholz stojí pevně na svém stanovisku, že je třeba vyhnout se eskalaci konfliktu, a to i za cenu nesouhlasu s dodávkou řízených střel Taurus na Ukrajinu. Rakety Taurus jsou známé svou přesností a schopností zasáhnout cíle až 500 kilometrů daleko. Požadavek na dodávku těchto zbraní přišel od ukrajinské vlády v květnu 2023 s cílem zasáhnout ruské zásobovací linie na okupovaném území za frontovou linií. Scholz již v minulosti rozhodl, že Německo dočasně nepošle rakety Taurus na Ukrajinu. Nedávno znovu potvrdil svůj postoj, odmítl dodávku řízených střel. Citát: nepodpořím žádné rozhodnutí, které by vedlo k tomu, že by se němečtí vojáci nějakým způsobem zapojili do vojenské operace v souvislosti se strašlivou válkou Ruska proti Ukrajině. To prohlásil Olaf Scholz v pátek v Mnichově. Jeho obavy se také soustředí na možnost nesprávného použití těchto zbraní, které by mohly ohrozit civilní obyvatelstvo, včetně možného dopadu na Moskvu. Scholz dále zdůraznil, že je nezbytné zabránit eskalaci konfliktu mezi Ruskem a NATO, což je cíl sdílený jak v Evropě, tak v USA.
Kritika však na něj nešetřila, zejména po narážce na zemi, které již Ukrajině podobné zbraně dodali. Po odhalení skandálu s odposlechy Scholz opětovně potvrdil svůj názor, tentokrát během návštěvy Říma, cituji. Nepošleme na Ukrajinu žádné evropské vojáky. Nechceme válku mezi Ruskem a NATO a uděláme vše proto, abychom jí zabránili. Nicméně jeho rozhodnutí ohledně dodávky Taurusu zůstává kontroverzní, a to zvláště v rámci vládní spolkové koalice. No a německé ministerstvo obrany tyto odposlechy potvrdilo. Německé ministerstvo obrany potvrdilo v sobotu odposlech rozhovoru vzdušných sil, avšak s nedostatkem jistoty ohledně případných změn v nahraných verzích šířených na sociálních sítích. Informace německé tiskové agentury DPA naznačují, že účastníci jednání využívali platformu, která se jmenuje Webex, přičemž jeden z nich měl být ubytován v singapurském hotelu. Podle aktualizace z 3. března Bild am Sonntag potom uvádí, že nebyla použita žádná chráněná linka, což samozřejmě vyvolalo obavy z nedostatečného zabezpečení komunikace. Relace na platformě Webex byla odesílána na mobilní telefony vojáků prostřednictvím služební pevné linky Bundeswehru. Stále probíhá prověřování zabezpečení probíraných detailů. Místopředseda výboru německého parlamentu, tedy Bundestagu pro dohled nad zpravodajskými službami Roderich Kiesewetter, považuje zprávy o odposlechu za autentické a varuje před ruskými praktikami špionáže a sabotáže. Kreml pravděpodobně zveřejnil rozhovor s cílem ovlivnit německé dodávky Taurusu. Předseda parlamentního kontrolního výboru Konstantin von Notz požaduje podrobné objasnění situace, označuje je za velmi problematický incident a klade otázku, zda se jedná o izolovaný případ či strukturální bezpečnostní problém. Politik pro obranu FDP Markus Faber interpretuje zveřejněnou nahrávku jako pokus ruského prezidenta Vladimíra Putina o získání vlivu v Německu a vyvolání nepokojů. Nicméně odborníci nevidí v nahrávce žádné nové nebo tajné informace. No a při používání služby Webex by bezpečnost mohla být ohrožena snadněji, než by se mohlo zdát. Namísto toho, aby byly jednotlivé telefonní linky cíleně napadeny, by stačil obecný přístup k jednomu z používaných internetových spojení. Tato situace může být zvláště problematická v případě, kdy se účastníci připojují přes soukromé přípojky, například jako v tomto případě z hotelu v Singapuru nebo z domácí kanceláře. Existuje možnost, že ruský účastník nepozorovaně zasedl k tomuto rozhovoru o Taurusech, aniž by to ostatní účastníci vůbec zaznamenali. Tato představa naznačuje, že ruská tajná služba možná nejen tajně naslouchala, ale oficiálně se celých rozhovorů o dodávkách Taurusu i přímo zúčastnila. To by znamenalo, že bezpečnostní mezery byly natolik velké, že vnějšímu útočníkovi bylo možné přistoupit k systému bez jakýchkoliv omezení, podobně jako když se někdo nenápadně připojí ke stolu v kavárně, aniž by kdokoliv protestoval. Minister obrany Boris Pistorius reagoval na tento incident a zdůraznil, že technický postup špionáže ještě není plně prozkoumán. Požaduje důkladné vyšetření a slibuje, že bude prověřena obecná vhodnost služby Webex. I když software disponuje ochrannými opatřeními, otázkou zůstává, zda je při správném použití vhodný i pro tajné rozhovory. A já k tomu pouze doplním ještě jednu věc. Tento odposlech nebo takovéto odposlechy nejsou v Německu žádnou novinkou. V roce 2014, když byla kancléřkou Angela Merklová, tak proběhl takovýto podobný skandál, kdy zase americká NSA odposlouchávala nejen v
všechny členy německé vlády, ale i některé poslance, dále potom samozřejmě velké šéfy velkých německých korporací a podobně. Tehdy Merkelová prohlásila, že se v podstatě nic nestalo, protože poslouchali přátelé. Takže to jenom pro připomínku a nyní půjdeme k další zprávě. Další zprávou se přesuneme do USA, protože zde se už s velkou pravděpodobností hraničící s jistotou utká v prezidentském klání Joe Biden a Donald Trump. Souboj s Bidenem se blíží. Trumpova vítězná cesta na super úterý, jak se tomu v Americe říká. Donald Trump si drží vedoucí pozici v amerických republikánských prezidentských primárkách, zatímco Joe Biden dominuje mezi demokraty. Oba politici se připravují na budoucí souboj a zatímco Trumpova kandidatura je prakticky jasná, Biden musí čelit kritikám a výzvám. Souboj o republikánskou kandidaturu v USA je definitivně u konce. Souboj o republikánskou kandidaturu v prezidentských volbách v listopadu tohoto roku je nyní definitivně u konce. Včerejší superúterý, jak tomu Američané říkají, ovládl Donald Trump způsobem, který byl dříve jen stěží považován za možný. S výjimkou Vermontu, kde je 17 delegátů, vyhrál Trump v úterních volbách ve všech amerických státech, včetně těžké váhy Kalifornie 169 delegátů a Texasu 161 delegátů. Pokud jde o státy, Trump aktuálně vede proti Haleyové 23-2, ale z hlasy delegátů je Trumpův náskok ještě jasnější. Zde je to aktuálně 961 86 pro Donalda Trumpa. Ke kandidatuře je potřeba 1215 hlasů delegátů. 12. března budou americké státy Georgia, Mississippi a Washington hlasovat pro svůj celkový počet 142 hlasů delegátů. 19. března budou následovat americké státy Arizona, Florida, Illinois, Kansas a Ohio s celkovým počtem 350 hlasů delegátů. Pokud si do této chvíle Haleyová neuvědomila beznadějnost své v uvozovkách mise, bude po ní definitivně konec. Současné úspěchy dávají Donaldu Trumpovi a jeho kampani hodně větru do zad v prognózách pro prezidentské volby v listopadu. I televizní stanice CNN, která je známá jako Trumpův úhlavní nepřítel, musí v aktuální projekci přiznat, že Donald Trump vyhraje volby proti ospalému Joe Bidenovi, kterého do klání postavili američtí demokraté. A to bez tří z takzvaných swing states, tedy Arizony, Pensylvánie a Wichita. Podobně jako v jiných projekcích voleb jsou zahrnuty v Trumpův prospěch. I bez těchto tří států má Trump 272 v uvozovkách voličů. A 270 je magické číslo, kterého musíte dosáhnout, abyste v USA v prezidentských volbách vyhráli. Super úterý, klíčová fáze volebního maratonu. Super úterý, důležitá fáze boje o prezidentskou kandidaturu v USA, přinesla Trumpovi další triumfální vítězství a posílila jeho šance na nominaci. Podrobně jsme analyzovali výsledky této klíčové události, která rozhodne o osudu mnoha kandidátů. V úterý se tedy konaly primárky v 15 z 50 amerických států, kde voliči přispěli k rozhodujícím okamžikům v boji o prezidentské nominace. Trump si upevnil svou vedoucí pozici, zatímco Biden pokračuje ve stabilním postupu. No, Trumpova dominace v primárkách odhaluje jeho převahu nad soupeři. Analýza počtu delegátů potřebných pro vítězství ukazuje na Trumpovu téměř jistou kandidaturu a Haleyovou jako
Salamovu hrozbu. V současné době Trump potřebuje získat alespoň 1215 delegátů na republikánském nominačním sjezdu. Superúterý přinesl Trumpovi dalších 745 delegátů, posilující jeho postavení. Navzdory Haleyové, která vyhrála pouze ve Vermontu, není Trumpova kandidatura ohrožena. Nikki Haleyová se pokoušela vstoupit do politické arény, ale Trumpova silná pozice ji stále drží na samém okraji. Spekulace o Haleyové jako potenciální hrozbě pro Trumpa oživují diskuzi u budoucnosti republikánské strany. Haleyová, bývalá velvyslankyně OSN, se snaží získat podporu pro svou kandidaturu, ale Trumpova popularita ji překonává. I navzdory jejímu mini úspěchu ve Vermontu zůstává Trump nadále favoritem v boji o republikánskou nominaci. Joe Biden si udržuje svou pozici v demokratických primárkách, ale čelí kritice a útoku ze strany Trumpa. Diskuze o Bidenově budoucnosti a jeho schopnosti zmobilizovat voliče nabírají v USA na intenzitě. Navzdory Bidenově stabilitě ve volbách musí čelit ostré kritice Trumpa, který jej označuje za muže pokročilého věku a kritizuje jeho politické postoje. Bidenova popularita se mezi demokraty udržuje, ale výzvy a útoky ze strany Trumpa mohou jeho budoucnost ještě hodně ovlivnit. No a Trumpův výkřik po superúterý promlouvá o jeho odhodlání a ambicích. Jeho kritika soupeřů a výzvy k jednotě republikánů ukazují na složitost politického prostředí před nadcházejícími prezidentskými volbami. Po výsledcích superúterý se Trump vyjádřil k podpoře svých příznivců a vyzval republikány k jednotě. Jeho ostrý jazyk a útoky na soupeře potom naznačují, že se politická kampaň bude vyostřovat, přičemž Trump bude aktivně bojovat samozřejmě o znovu zvolení. No a výhled na možné znovu zvolení Donalda Trumpa vyvolává velké obavy v Evropě, a to zejména v Německu a v Bruselu. Diskutuje se o možných dopadech na zahraniční politiku, obchodní vztahy a mezinárodní spolupráci. Evropští političtí lídři se v případě Trumpova znovu zvolení obávají, že by mohlo dojít k zásadním změnám ve vztazích s Evropou. Obavy z protekcionismu a oslabení mezinárodních aliancí se zvyšují, což by mohlo mít negativní dopad na obchodní vztahy a stabilitu globální politiky, zejména v oblasti obchodu a zahraniční politiky. Tak to byla zpráva týkající se tedy voleb, prezidentských voleb v USA, a protože zpráv je mnoho a času málo, tak já tady přeskočím některé zprávy a vrhnu se na ty nejdůležitější nebo nejzajímavější. Žádost adresovaná Moskvě. Shodný scénář Luhansk a Doněck. Podněstří již nechce patřit k Moldavsku. Podněstří neboli Podněstersko, jak je jeho správný název, je de facto nezávislý stát mezi Moldavskem a Ukrajinou. Moldavsku, které region začlenilo při vyhlášení nezávislosti v roce 1991, se však této nezávislosti nepodařilo dosáhnout. Někteří členové vlády v hlavním městě Tiraspol nyní žádají Moskvu o ochranu. Podněstersko je úzký státní útvar mezi Moldavskem a Ukrajinou, jehož samostatnost nebyla doposud uznána. Sovětská expanzní politika nejprve za Ulianova, Lenin, poté pokračovala za Džugašviliho, tedy Stalina, způsobila od kolapsu na počátku 90. let mnoho problémů. Někdy svévolně narýsované regionální hranice, které se nyní z velké části staly státními hranicemi, poukazují na problémy, které byly příliš dlouho ignorovány. To byl případ
například Krymu. To byl případ dvou donbaských republik, Luhansk a Doněck, a pravděpodobně to bude i případ Podněsterské Moldavské republiky. Podněstersko je, jak jsem říkal, úzký protáhlý stát mezi Moldavskem a Ukrajinou s rozlohou jen asi 3,5 tisíce kilometrů čtverečních. Pro srovnání například Berlín má rozlohu kolem 900 kilometrů čtverečních. Samostatnost Podněstří fakticky nebyla ale uznána. Po Velké říjnové socialistické revoluci na počátku roku 1918 většinu Podněstří ovládala Oděská sovětská republika, která však neměla dlouhého trvání a byla obsazena německou armádou. Po ukončení okupace většina podněsterského území připadla Ukrajinské sovětské socialistické republice. V období po druhé světové válce byla v Podněstří soustředěna většina průmyslu Moldavské SSR, jejíž zbytek měl i nadále převážně zemědělský charakter. V souvislosti s budováním průmyslových podniků do oblasti přicházelo značné množství nových obyvatel, především Rusů a Ukrajinců. Na jaře 1992 vypukl ozbrojený konflikt, jež byl ukončen v létě téhož roku zásahem jednotek ruské armády, které byly umístěny v podněsterských Benderách. 17. září 2006 proběhlo v Podněstří referendum. 17. září 2006 proběhlo v Podněstří referendum, ve kterém měli voliči možnost vyslovit se ke dvěma otázkám. První otázka: považujete za možné udržení kurzu směrujícího k mezinárodnímu uznání Podněsterské Moldavské republiky a připojení k Ruské federaci? Souhlasně se vyslovilo 97,1% voličů. A druhá otázka: považujete za možné připojení Podněsterské Moldavské republiky k Moldavsku? Záporně se vyslovilo 94,6% voličů. V Podněstří trvale žije kolem 350 tisíc lidí, z nichž 220 tisíc se hlásí k Rusům. Podněstersko je de facto nezávislý stát s hlavním městem Tiraspol, voleným parlamentem, kde prezidentem je Vadim Krasnoselský a premiér Alexander Rosenberg. A také vlastní měnou. Jeden podněsterský rubl je 100 kopejek a vlastní státní hymnou. Moldavská ústřední vláda v Kišiněvě však od 20. století odmítá uznat jeho nezávislost a dostává Podněstersko pod rostoucí politický tlak. Nyní vláda v Tiraspolu žádá Moskvu o podporu při zachování její nezávislosti. Tiraspol se také obrací na OBSE, Evropský parlament, Červený kříž a Organizaci spojených národů s žádostí, aby zabránili provokacím, které by mohly vést k eskalaci napětí, jak uvádí článek v německém Tagesschau. Přesně to udělali představitelé donbaských republik Luhansk a Doněck po invazi ukrajinské národní armády na začátku léta 2014. Nikdo tam nepřišel pomoci lidem v nouzi, kromě Moskvy. Opakuje se tento příběh nyní v Podněstří? Tak, teď si připomeneme kauzu korektiv, protože došla až k soudu. A rozsudek zemského soudu v Hamburku v kauze korektiv, německý ideologicky spolitizovaný korektiv, se musí zdržet nepravdivých obvinění. Korektiv utrpěl u soudu první vážnou porážku. Podle rozsudku nesmí korektiv dále šířit nepravdivé informace týkající se odborníka na ústavní právo Ulricha Vosgauera. Korektiv u soudu dále třikrát přiznal, že se na setkání v Postupimi nikdy nehovořilo o vyhánění německých občanů na základě etnických kritérií. Protože ale korektiv prohrál jen jeden bod ze tří, tak samozřejmě mainstreamová média a veřejnoprávní média korektiv obhajovala tím, že soudní proces vyhrál. Nevyhrál ho, v té zásadní otázce ho prohrál. Tak, nyní se podíváme na Vogue kulturu a Google, protože přílišná politická korektnost vedla ke ztrátě 70 miliard amerických dolarů.
Přílišná politická korektnost woke IA způsobuje Googleu obrovské ztráty. Po skandálu kolem rasistických protiběložských nástrojů IA, internetového giganta, IA je umělá inteligence, ztratila mateřská společnost Google 70 miliard dolarů na tržní hodnotě, a to za jediný obchodní den. Nedávno byla spuštěna služba IA Gemini. Program se rychle ukázal jako natolik politicky korektní, že vůbec odmítl zobrazovat bílé lidi, a vzhledem k široké pozornosti se Google rozhodl pozastavit nástroj pro generování obrázků, aby problém napravil. Služba umělé inteligence společnosti Google zobrazuje Vikingy jako Afričany, ale nyní byla nucena ustoupit. Skandal má významný dopad na akciový trh. V minulé pondělí, první den obchodování po víkendových skandálních titulcích, akcie mateřské společnosti Google Alphabet klesly o 4,4%. Odpor proti protiběložskému chatbotovi by mohl podnítit obavy veřejnosti, že Google je nespolehlivým zdrojem umělé inteligence, jak uvedl Ben Reitze z analytik společnosti Melius. Research v poznámce investorům v úterý zůstaly akcie Alphabetu na stejně nízké úrovni jako v pondělí. Zcela přehnaný politicky korektní program nejen zmutoval Vikingy na černochy, blíženci dokonce vykreslují George Washingtona, velkého starého bílého muže z USA, jako černocha. Černý byl i papež, a dokonce i papežka. To může být politicky korektní, ale nemá to absolutně nic společného s fakty. Zdá se, že politicky přehnaně korektní lidé v USA se v současnosti předhánějí. Kleopatra, narozená v Řecku, a také berberský Hannibal také zmutovali na Afričany. To ale způsobilo spoustu nepříjemností jak v Egyptě, tak v Tunisku. Stanice falšující historii, která s tímto nesmyslem přišla, byla v Egyptě na sítích zakázána. Tak, a nyní se podíváme do Berlína, kterým otřásá další z naprosto příšerných a v tomto případě doslova perverzních skandálů. Sexuální pedoskandál berlínského senátu. Berlínským vzdělávacím senátem v Německu otřásá sexuální pedofilní skandál. Sexuální vychovatel Helmut Kentler, oslavovaný v levicově zelených kruzích, desítky let umisťoval děti k pedofilním pěstounům. Kryl a umožnil to právě berlínský senát. V průběhu let si tento zločinec vybudoval celoněmeckou pedofilní síť, která je prý aktivní dodnes. Děti byly z výchovných a nápravných zařízení předávány do péče mužům s pedofilními sklony se záznamy v trestním rejstříku. Sexuální výzkumník profesor Helmut Kentler působil v berlínské školské správě více než 30 let a byl zapojen do její správy až na nejvyšší úrovně. V rámci sexuálně emancipačního experimentu mu senát povolil a umožnil umístit mladé děti do státní péče pedofilním svobodným mužům, z nichž někteří měli záznam v trestním rejstříku. Během péče byly tyto děti, nejmladšímu bylo kolem 6 let, vystaveny roky utrpení sestávajícího se ze sexuálního násilí, fyzických trestů a psychických útoků. Za účelem vyšetřování zločinů zadal stát Berlín vyšetřování na univerzitě v Hildesheimu. Vědci se zaměřili především na výslechy současných svědků, tedy dětí a mladých lidí, kteří byli Kentlerovými oběťmi. Před pár dny představili výzkumníci z Hildesheimu svou závěrečnou zprávu, kterou minulý pátek představila senátorka pro vzdělávání Katarina Günther-Wünsch. Sama senátorka hovořila o nevýslovných experimentech, které byly po desetiletí umožněny jako součást jedné z nejtemnějších kapitol berlínského státního systému péče o děti a mládež. Skutečnou výbušností zprávy z Hildesheimu je však prokázaná skutečnost, že celoněmecké sítě pachatelů vytvořené Kentlerem, mezi které patří i Odenwaldská škola, jsou dodnes aktivní.
Výzkumníci poznamenávají, jak oba aktéři vědecké sociální výchovy a sexuální výchovy vytvořili diskurzy, které jsou dodnes účinné a lze je popsat jako způsoby skrývání sexualizovaného násilí v péči o děti a mládež. Stát Berlín o tom okamžitě poskytl důkaz. Zpráva z Hildesheimu o pedosítích v berlínské administrativě vyhasla, když tiskem už prolétlo další skandální obvinění. Podle zprávy Junge Freiheit měl školský senát v plánu zřídit místnosti pro sexuální zkušenosti, a to přímo v berlínských školkách za tímto účelem, jak uvádí zveřejněný návrh. Cituji. Děti objevují své vlastní intimní partie, intenzivně je prozkoumávají a chtějí se o tyto zkušenosti podělit s ostatními dětmi. Rádi si hrají a objevují svá těla, například prostřednictvím hraní rolí nebo pohybových her. Cílem je nabídnout prostory individuálního prožitku, a to pro vychutnávání si pocitů slasti v těle. Ačkoliv se doporučuje vyhnout se análnímu a orálnímu pronikání kvůli riziku zranění. Konec citátu. Krátce po zveřejnění novinové zprávy vyjádřil berlínský senát zděšení a spěšně ustoupil. Úředníci tvrdí, že žádný takový koncept sexuální výchovy se neplánuje. Otázkou zůstává, kteří zaměstnanci berlínského senátu na základě jakých vědeckých poznatků vyvíjejí vzdělávací koncepce pro malé děti, které nejsou ničím jiným než státem podporovaným zneužíváním a lze je číst jako výzvu pro pedofilní pachatele, aby se zapojili do péče o děti. Kentlerův duch žije v berlínské školské správě a obchod s dětmi pokračuje. Navzdory masivnímu odporu úřadu, bývalý zástupce FDP Marcel Lute odhalil, že za bývalé senátorky pro školství Sandry Schersové byly v roce 2019, stejně jako v nejlepší době Kentlera, odváženi společensky nápadní mladí lidé do pochybných pěstounských domovů v zahraničí, pro které nebyl žádný oficiálně registrován. Byla zjištěna a prověřena vhodnost. To se týká celkem 26 dětí ve věku 12 až 14 let, z nichž některým berlínským senát nebo u některých berlínský senát nezná ani jejich současnou adresu. Na jakou hranici může rozmáhající se pedofilie zajít, si lze poslechnout v zajímavém rozhovoru k situaci v rámci rodičovské iniciativy Demo pro všechny, v němčině Demo für alle. Jak dobře slyšíte, tak ta situace kolem pedofilie a zneužívání dětí začíná být čím dál viditelnější, a to i v médiích. A není to žádný, řekněme, není to žádným překvapením, protože těch faktorů, které té liberalizaci a v podstatě i faktické legalizaci pedofilie napovídají, už je tolik, že nyní vyplouvají na povrch i takovéto jednotlivé skandály. Tak a poslední zprávu, protože máme poslední minutku a půl do konce, tak ta se týká Německa, které se ekonomicky hroutí. V německé ekonomice letos experti očekávají přes 20 000 bankrotů. Katastrofální hospodářská politika německé spolkové vlády se současným ministrem v čele rezortu, který nemá žádné znalosti a dovednosti v ekonomických záležitostech, vede zemi do nebývalé vlny bankrotů. Podle studie letos v Německu zavře své brány přes 20 000 firem. Tak samozřejmě, že Německo nebo ta ekonomická situace v Německu se odráží i na ekonomické situaci nejen v České republice, ale i v celé Evropě. Vážení a milí posluchači, čas dnešního vysílání se nám nachýlil ke konci. Já vám děkuji za pozornost a v pátek si budeme povídat o 14 bodech, které Evropská komise připravila k tomu, aby v
co nejkratší době zbavila všechny členské státy své jejich vlastní suverenity. Takže pěkný a příjemný dobrý večer.